V Městském divadle Kladno vrcholí přípravy na premiéru hry Miluju ale, která byla poprvé uvedena v New Yorku a vidět ji můžete už tuto sobotu. Premiéra se bude konat 19. října. A je to inscenace s názvem Miluji tě ale, uh, muzikál komorní muzikál o čtyřech hercích a tři člené kapele. Hra Miluji ale je neuvěřitelně zábavná komedie o vztazích mezi ženami a muži. Sled scének a hudebních čísel přináší vtipný a pravdivý pohled na situace z partnerského a manželského života. Diváci se mohou těšit na velkou porci zábavy i pěvecká a taneční čísla za doprovodu muzikantů. Hraju asi třeba, což jsem počítala, tak 12 postav, což je taky velice náročné. Kolegové též asi tak 12-13, nevím jistě, jak to přesně je. Tato hra je velice specifická, protože si musíme navzájem pomáhat s kolegy, musíme si připravovat scénu, zároveň musíme si pomáhat s oblíkáním a musíme být na sebe napojení. Inscenace je takový malý výlet do 90. let, ve kterých já jsem vyrůstal a Věřím, že se tento návrat podaří a že se lidi dostatečně pobaví. Ještě před sobotní premiérou se v divadle od půl šesté odpoledne uskuteční vernisáž nového vizuálního stylu městského divadla Kladno. Pokud nestihnete premiéru hry, miluju tě ale, můžete ji v říjnu zhlédnout ještě ve dnech 21., 22. a 31. Dále pak 7., 20., 26. nebo 27. listopadu.